V dnešním videu si zahrajeme FC Mobile a otevřeme si několik balíčků. Uvidíte nějaký záběry z gameplaye, každopádně dneska napadnou opravdu nějaký bomby, takže máte se na co těšit. Dejte like, odběr a komentujte nějaký další nápady na videa, klidně z FC Mobile a my můžeme jít rovnou na to. OK, co tady je za karty? Nepotřebuji to ani vidět, vidím, že jsou prostě najetý, jdu to kámo otevří, už tohle tady na 4 levelu, vidím, že tady bude úplný hovno, výborně. Pojď kámo, ještě 4 pokusy mám. Type třetí zase nic, že já se na to můžu fakt vybodnout. No jo, a je to tady. Minimálně 113 plus, tak pojď, ukaž to. Ukaž to. Celkem zajímavá animace. Anglie, Bellingham. Tak jako why not? Je to bude lepší jak Tillman, to je zajímavější hráč, to jsem do týmu. Tak tady úplný hovno, pojď. OK, Mike, ale tak asi příště no, takže já mám 8 draftů a za těch 7 draftů minimálně musím dostat 113 plus kartu. Těch karet tady moc není, takže si myslím, že by mi mohla padnout nějaká ta 117. Tak to jsem teda zvědavý, co nápadne. A pojď kámo, chci vidět nějakou raketu. No tak to už vím teď, že to je úplný hovno kámo. Ježíš, co to je? Když 115 katamo za 2 miliardy nebo kolik to je? Not bad. Wow. Pozor. Tak a zase 113 plus kartou jsem viděl, jak se to levelovalo. Tak pojď. Chci vidět Brazílii CDM. Itálie. RM zase. Počkej. Chiesa! Kolik má rating? Aha, 113. Takže mě napadlo, že bychom se teď s tím týmem mohli zahrát, aby jsme viděli vlastně, jak moc je dobrý v nějakým pořádným online meči. Já nevím, no. Ale Bergwall. Coleman, jdeme tak trošku jako na jistotku. Tak, tady bych to dal na Vinnyho. Tak, a Vinny už je své solíčka, tak, nazdar, boom, nazdar. Tak ty jsi dobrý debil. Otevřeme tady 5 fucking draft watchů, jo? Hele, jdem na to, jo? Teď mi teda padne úplný hovno, jsem tam viděl nahoře. Vole, 114 Wilson. Že to je opět hovno. Tam bude bomba, kámo. Pojď, kámo, 115 plus rated karta, to je zaručeně. OK, poprvé vidíme animaci. OK, Anglie, CDMko. Ježíš, co to je, kámo, to nějaká... I když jako 116 hakný... Nemůžem si úplně stěžovat, jako, ale že to je jasný. Takže hned druhá bomba, pojďme na to. Nevadí. Počkej, to je Van Dijk! 116 rated Van Dijk, ty píšťo, no jo. To dneska padá, ty vole. A pojď, kámo. Aha, nepadá, jsem debil. Kdyby padlo 120 touré, tak jako... Ukaž tu bombovou animaci. A to je pěkná, actually. OK, mohlo to být mnohem horší. Vlastně, že je úplný hovno, ty vole. Bon appetit, ale jako, co mě fascinuje, kamo, chápeš, že doteď v Mekáči nebyly zas tak pálivý věci a teď najednou asi, nevím, Evropská unie schválila pálivý. Je to pravda, že tam mají teďka všechno z chili. OK. Máme tady habanero omáčku, že jo, máme toho hromadu. To, tak to není úplně špatný, to není úplně nejhorší. Ale za mě to pálivost je na tom to nejzajímavější. No jako vodově, taky, jo, tak 4,2 hvězdiček na Google mapách. Jdeme otevřít tady balíček s nějakýma legendama, tak třeba mi padne Rooney a budem šťastný. A je to 110 ZZ. Cool. 110, to je dobrý, jo. Ne, to je právě to nejhorší, co tam může padnout. Zkusíme League One tocku, ale bávám se, že dle načtených XPček to taky bude úplný hovno. A je tomu tak? Obáváš se to. 114, ale Škriniar, OK. On to? Jdeme otevřít 115
až 118 rated kartu. OK. Anglie, RV, 115, Reese James. Zajímavé. Jestli mě můj zrak nešálí, tak mám pocit lehký, že můj tým to zlepší. Ano, Coleman může jít pryč a bude sem Reese James, tak to mám radost. Já ne. Teda, super. Co tohle, kámo, co to bylo? Ale takhle ten gol se mi jako fakt poved, ty vole. Prostě mrsk. Ty píčo. A zkusíme se tady otevřít nějaký další balíčky. 112 rated hráč. Nastavil jsem se tam, aby to mohl být pouze attacker z Bundesligy. Ten momentální pack. A pojď, kámo. Kámo, neříkej, že byl ten jediný 112 hráč, ty vole. Mě pojeb, ty vole. A to vypadá, že se právě teď stanem. Ty vole. No nic, tak zkusíme ještě 2 balíčky z Premier League. Jeden 112 plus a jeden 114 plus, takže by to mohlo být actually lepší. Teď jsem načetl XPčka, takže nepoznám. Ty vole, to není možný, z té Premier League padne úplná sračka. No počkej, já vypadá to, že ještě dostanu tady... Ty počkej, já ještě dostanu tady ten 113 po následném balíčku. Pojď, kámo. Let's go. 114 plus hráč z Premier League. Tam můžou padat takový bangry, kámo. Takový bangry. A bez tak nám to dá úplný hovno. Kámo, pojď. Ty píč. Kámo, to už jsem poznal těch XPček. Když se načetlo málo XPček, tak je jasný, že tam je zase úplný hovno. Ty krávo, no. Jako můžou tady padnout rakety, ale je mi jasný, že mě padne úplně. Jo. Ale vidím, že posledních 5 draftů a už dostaneme alespoň půl B kartu. Takže by bylo aspoň 115. Tady bohužel bude pravděpodobně úplný hovno. Hejže, co to bylo zase? Tohle je winning goal, by the way. Ty vole, že mrsk. Ty krávo. 2 draft vouchery. Na to, aby nám padla lepší karta, tak potřebujeme sice 4, ale třeba budeme mít štěstí a padne nám to i dřív, což se dost často stává, takže proto už to točím takhle, koukneme se na XPčka. A v tom jsem první draft voucher bohužel bude úplný hovnom. Ale co ten druhý? A tam je taky hovno. Takže opravdu potřebujeme ještě ty 2. Já jsem dřív opravdu hodně utrácel do FC Mobile a hodně jsem to omezil a teď jsem si po 3 měsících musel něco koupit. Protože jsem nutně potřeboval záložníka a aby jsme měli aspoň nějaký pořádný drop dneška. Tak tady jsem si koupil za 10 korun 121 Gerarda. A už nikdy neinvestuju peníze do téhle hry. 115 plus rated karta. Francie, ST, to nevím. 116 rated Lepol. Dáme sem toho Machra. Ty vole, crazy. 121 Gerard a hodíme na něj vlastně ty jeho statistiky. No lidi, pro tohle video už to bude asi všechno. Padl nám tady Van Dijk, Reese James, ten Bellingham myslím na začátku, koupili jsme tady Gerarda, viděli jsme nějaký hezký góly. Já si myslím, že pro tohle video to stačí, pokud vás ten si videa s FC Mobile baví. Budu rád za like, odběr, všechno co vás napadne a u dalšího videa zase čus. rappers tell me I'm ooh yeah, ooh yeah. Bitch, and I 18, 근데 벌써 이 뱅만 ooh yeah, ooh yeah. I'm on the track, feel like nobody. I need someone in a bit for the marbling. I don't go back, so I guess a Bugatti. You know what I do, you're the yak, it's a party. Ooh yeah, 실이 아닌데 나는 한국에서 맨 샷. Ooh yeah, 노래하다 쉽게 가면 줬어 지금.
나보다 커져 이게 멋이야 우야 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 Got good fashion the road can't touch my 몸 난 무대 위에 선 켜져